Po 15. měli možnost soutěžící porovnat své síly v rámci mezinárodního turnaje žáků v Hati. Akce, která je každoročně konána v rámci česko-polské spolupráce obcí, které podepsali dohodu o spolupráci. Na české straně jsou to obce Píš, Čiřevice a Hať a na polské straně, jak už jsem řekl, gmina Křižanovice. Jejich celky se každoročně utkávají ve fotbalovém turnaji o pohár starosty obce. Akce má tak česko-polský ráz. Vzhledem k nízkému počtu zúčastněných týmů mohl být vybrán systém hry každý s každým. Na turnaji jsou přítomna 4 družstva. Družstva žáků ze Šilerovic, Píště a Hati a partnerské gminy Křižanovice. Tam je to mají trošku jednodušší, protože tam hraje škola a může si vybrat i z škol. Dneska tady reprezentuje škola a z Křižanovic, ale má tam i nějaké hráče z Tvorkova. Hráči mohli porovnat své zkušenosti a přiučit se fotbalovým trikům za hranicemi. Já bych to tak asi hodnotil, že nerozhoduje vzrůst, ale umění těch hráčů a věřím v to, že zvítězí ten, který bude mít hodně štěstí, protože to štěstí je tady dneska potřebné, jak jsem viděl několik nájezdů samostatných a nedali, a i fotbalově předčí ty ostatní. Pro tento ročník byl vyroben speciální putovní pohár, protože ten starý získal po několika vítězství v řadě jeden z týmů. Ve 14. ročníku se definitivním držitelem putovního poháru stalo družstvo partnerské gminy Křižanovice. Počasí nám trošku nepřeje, věřím v to, že se to ještě vyčasí a že turnaj bude dohrán v pohodě. Z Hati Markéta Jajníková.